Takže Bůh poslal jediného syna kvůli tobě, kvůli mě. Aby on vzal veškerý hřích lidstva na sebe. Protože my jsme se narodili v hříchu skrze hřích Adama a Evy. Každý z nás se rodí v hříchu. A proto vymyslel Bůh dokonalý plán záchrany, že pošle svého jediného syna Ježíše Krista. Jak říkal prorok Izajáš, byly to naše nepravosti, které na sebe vzal. A my domnívali jsme se, že bude obit od Boha a pokoře. Ale on bude proklán pro naši nepravost, zmučen bude pro naši nevěrnost a trestání bude snášet pro náš pokoj. Jeho jizvami jsme uzdraveni. Proto proroci prorokovali, že se narodí Mesiáš, spasitel světa, který zachrání lidstvo od hříchu. Bůh tě tak miluje, proto poslal jediného syna Ježíše Krista, aby se mohl pro něho rozhodnout, přijmout ho ve víře do svého života a učinit ho svým pánem a spasitelem. Jak už jsem říkala, Jan 14. kapitola 6. verš říká, já jsem cesta, pravda a život a nikdo nepřichází k otci než skrze mě. Sám Ježíš prohlásil, že on je cesta, pravda a život a nikdo nepřichází k otci než skrze něj. Nikdo se nemůže dostat do nebe než skrze Ježíše Krista. A to je ta dobrá zpráva, kterou jsem vám dneska šla říct a dát vám šanci, abyste se mohli dostat do nebe. Abyste mohli přijmout Ježíše Krista do svého života a mít věčný život. Ještě neskončím, chci vám dát na závěr tři otázky. Víte jistě, že jste spasení? Víte jistě, že jste zachráněni? Víte jistě, kdybyste dneska odešli, že jdete do nebe? Pokud ne, pravda je taková, že spasení a zachránění nejste. A proto vám chci dát šanci, abyste mohli přijmout Ježíše Krista do svého života, aby vám byly odpuštěny hříchy a kdybyste dneska odešli, abyste mohli jít do nebe. Pokud je tady někdo takový a chcete přijmout Ježíše Krista do svého života, že Boží slovo také říká, že když uslyšíte jeho hlas, nezatrzujte svá srdce ve vzdoru. Je důležité, aby jsme činili pokání. Čiňte pokání, neboť se přiblížilo království nebeské. Nacházíme se v době takzvaná poslední doba, kde jsou čipy a další věci, které nás budou čekat. Jestli si myslíte, že to, co se děje, jsou různé věci, přichází horší věci. Bible o nich mluví jasně, že to bude všechno se dít před příchodem Ježíše Krista. Ale každý, který ho přijme jako svého pána a spasitele, bude zachráněn. Ježíš Kristus se přichází pro svůj lid, pro svoji nevěstu, kterou si pak vezme do nebe a ostatní budou procházet dobou soužení, budou to těžký čas ještě větší, než jsou teď. A proto já nechci, abyste si procházeli těžkostma a bolestma ještě většíma a přeji si, a věřím, že všichni křesťané na celém světě, abyste se přidali k nám v zástupu nevěsty a Ježíš, když přijde, abyste se mohli přidat k nám. Pokud je někdo tady takový a chcete přijmout Ježíše Krista do svého života, můžete se modlit takto. Pane Ježíši, já věřím, že jsi Boží syn. Pane Ježíši, já tě přijímám do svého srdce, do svého života, jako svého pána a spasitele. Odpust mi všechny mé hříchy, očisti mě svou svatou krví. Pane Ježíši, uzdrav mě, pane Ježíši, osvoboď mě, pane Ježíši, udělej ze mě jiného člověka, naplň mě svým svatým duchem. Děkuji ti, že jsi vstoupil do mého života a že jsi se stal mým pánem a spasitelem. Pokud jste se modlili a přijali jste Ježíše Krista do svého života, můžete si být jistí, že vám byly odpuštěny hříchy. Můžete si být jistí, že Ježíš Kristus žije ve vašem srdci a můžete si být jistí, že když budete se dneska modlit, že Bůh vás vyslyší. Jeremiáš 33. kapitola 3. verš říká, volej ke mně a já tě vyslyším. Pokud budeš dneska volat Bohu, tak Bůh tě vyslyší. Tak jak vyslychá mě a další křesťany na celém světě. Pak si
si pořídky u těch Biblí, protože Boží slovo nám říká Žalm 119:5, že svici a lampu pro naše nohy je tvé slovo, který ukazuje nám cestu. Proto je důležité mít Boží slovo a pak navštěvuj křesťanské společenství lidí, kteří vyznávají víru živého Boha, Otce, Syna i Ducha Svatého. Můžeš i navštívit naše bohoslužby. My jsme mesiánsko-židovské křesťanské společenství, jsme zřízeni státem, jsme schváleni státem a můžete se podívat na naše bohoslužby, které pořádáme na internetu i křesťanské společenství Ohnivá voda na Facebooku a nebo osobně můžete taky na Cejlu 93 tady v městě Brně v současné době každou neděli 15 hodin. Pokud máte zájem, pokud máte čas, můžete navštívit naše bohoslužby, kde kážeme Boží slovo, kážeme o Ježíši, modlíme se za nemocné. Já jezdím po různých městech a obcích, nejenom v České republice, i v zahraničí. Žila jsem několik let v Norsku, v Anglii. Pohybuju se po celém světě, kde jezdím a kážu dobrou zprávu o Ježíši a kážu i Boží slovo. Protože věřím, že je důležité, aby lidé slyšeli pravdu a mohli se pro tu pravdu rozhodnout. Jinak vám děkuju za pozornost, Bůh vám žehnej, přeji vám krásný zbytek dne a věřte, že Bůh existuje. Já jsem toho důkazem, nejenom, že mě vrátil na tuto zem, ale i mě uzdravil z tuberkulózy plic, na kterou jsem umírala před 11 lety. Bůh udělal zázrak, dal mě nový plice. A lékaři, kteří nevěřili Boha, řekli, to je zázrak, protože vůbec žádný stopy po tuberkuloze nemá. Tato nemoc nechává na těle vlastně takové jizvy, já nemám žádné jizvy. A proto lékaři řekli, že to je zázrak. Bůh opravdu dělá zázraky a mění lidské životy. A ještě úplně na závěr, pokud máte zájem, můžu se za vás modlit. Modlím se za lidi, jsou uzdravování. Mění se jejich životy, můžete za mnou přijít, já se budu za vás modlit a budeme věřit, že Bůh vyslyší naše modlitby. Takže Bůh vám žehnej, mějte se krásně a nashledanou.